Breyer, produkt hemomanských pokusů, se zrodil jako nekonečně hladová bytost, která žila jen kvůli dalšímu krvavému jídlu. Po mnoha letech strávených pod zámkem se však svůj hlad naučil ovládat a určovat, kdy ho rozpoutá naplno. Nyní je na svobodě a učí se, kdo je kámoš a kdo žrádlo. Jako džungler chce Breyer žrát tábory, dokud na menu neuvidí lahodnou oběť či protipřepad. Když nastane čas hostiny, zakousne se do boje a užije si každou sekundu. Doufám, že máš hlad, protože dneska servírujeme fakta o tomhle nenasytném džunglerovi. Vítej u představení šampionky Breyer. Kořist, slava a první starý zvyk. Ahoj. Breyerina pasivka je karmínová kletba. Breyer nemá žádnou základní regeneraci zdraví a za schopnosti platí aktuálním zdravím. Pořád se může léčit pomocí lekvarů a tak, ale chce především krev. Její útoky a schopnosti aplikují nasčítávající se krvácení, které ji vyléčí podle způsobeného poškození. Čím nižší má zdraví, tím větší má hlad a tím více vyléčí. To znamená, že Breyer chce běžet k boji, nikoliv od něj. Díky zvýšenému léčení při nízkém zdraví je těžké ji zabít, takže může přilákat nepřátele a proměnit je v lahodnou pohoutku. Že jde jíst i jiný věci než krev? Než ochutnáme její ostatní schopnosti, podíváme se na hlavní chod Breyeriny sady, krvavé běsnění. Její dvojité V schodí pranýř, který ji omezuje, takže na několik sekund propadne šílenému běsnění. Sama se vyprovokuje k nejbližšímu jídlu v dosahu a přednost dá nepřátelským šampionům. To znamená, že ztratí kontrolu nad svým pohybem a útoky, ale může pořád sesílat schopnosti, používat vyvolávačova kouzla a aktivovat předměty. Rozdám si to s tebou i tvejma dětma. Během běsnění získá rychlost útoku a pohybu a její útoky působí plošné poškození. Breyer může opětovným sesláním dvojitého V posílit svůj příští útok o lahodný útok. Ten působí dodatečné poškození podle chybícího zdraví cíle a také ji pořádně vyléčí. Breyer je nejsilnější, když je v krvavém běsnění, protože může rychleji vymetat tábory a požírat nepřátele. Jenže ji nemáš pod kontrolou. Načasování a výběr cílů provádějí chytře, ať si neukousneš víc, než dokážeš spolknout. Ale já mám ještě hlad. Čelním útokem Breyer přiskočí k cíli, omráší ho a serve z něj část brnění, aby se lépe žvíkal. Také může zaměřit spojence a přiskočit k němu. Tuto schopnost můžeš seslat, když Breyer běsní, a pomocí tak sežrat správný cíl. Třeba lahodného tahuna namísto nechutného tanka. Ale pozor! Pokud Breyer během běsnění pomocí kvečka zaměří podskokači příšeru, už nebude dávat přednost nepřátelským šampionům a začne žrát to, co má nejblíž. Breyerino Ečko je mrazivý hřev. Zastaví se na místě a začne se nabíjet, během čeho získá redukci poškození a obnoví se zdraví. Pak vydá hřev, ze kterého tukne krve v žilách a jenž poškodí a zpomalí nepřátele v cestě. Při plném nabití tento hřev odhodí nepřátele a pokud narazí do zdi, omráčí je a způsobí obrovské poškození. Když Breyer tuto schopnost sešle během běsnění, probere se z něj. Vlastně je to jediný způsob, jak krvavé běsnění ukončit předčasně, takže si tu přebíjecí dobu nevyplýtvej. Když už budeš mít dost boje, vyleč se tak a uteč, anebo vraz svůj další cíl do zdi a dej si nášup. Nemusíme bojovat, můžeme se prostě jenom podělit o svou krev. Před Breyer není nikdo v bezpečí, pokud má hlad, a ten má pořád. Díky ultimátce jistá smrt Breyer přes mapu vykopne hemolit. Ten urazí obrovskou vzdálenost a prvního zasaženého nepřátelského šampiona označí jako kořist. Breyer tak přiletí na jeho lokaci jako zběsilá. Po přistání poškodí všechno kolem a vyděsí ostatní nepřátelé útěku. Pak je čas na večeři. Breyer rozpoutá posílené krvavé běsnění s dodatečnými odolnostmi, léčením útoky a rychlostí pohybu. Na rozdíl od normálního běsnění Breyerina ultimátka dává přednost její kořisti a neskončí, dokud ji nezabije, nebo dokud sama neumře. To ale neznamená, že se musíš krotit. Pořád můžeš omračovat pomocí kvéčka, měnit pozici a kousat prostřednictvím dvojitého V nebo předčasně ukončit hon pomocí Ečka, pokud by tě to zajistilo přežití. Díky jisté smrti je Breyer neustálou hrozbou, zejména po omezujících efektech od spoluhráčů. Zapoj se díky ní do šťavnatého boje na druhé straně mapy nebo podpoř přátelé proti přepadem. Nezbyde ani sousto. To byla psina. Dáme si to znova! Breyer vznikla z nápadu ztráty kontroly za účelem získání síly a tu volbu máš v rukou ty. Takže namísto sofistikovaných mechanismů a přesných mířených střel tady jde hlavně o načasování. Breyer, která svoje přebíjecí doby vyplácá na nekvalitní žrádlo, bude pro nepřítele snadným soustem. Vybrat si ideální okamžik pro běsnění, dostat se k těm správným cílům a vědět, kdy se probrat, bude znamenat rozdíl mezi hostinou a smrtí. Breyer je sice nejsilnější, když běsní, ale nic jako oběd zdarma neexistuje. Je náchylná vůči omezujícím účinkům všech druhů, takže chaotické týmové souboje, kdy nepřátelé sundají z prioritních cílů, bude těžké spolknout. Radši hledej malé potěčky, kde může spolu kořist zhltnout dřív, než se oběd stihne zpamatovat. Breyer sice v jídle není vybíravá, ale nepřátelé s dobrou pohyblivostí či možnostmi útěku jí můžou na jazyku zanechat nepříjemnou pachuť. Může kvůli nim vyblýtvat běsnění a skončit na špatném místě. A šampioni, kteří dokážou zaměstnat její zuby nesprávným cílem, jí vážně zkazí chuť. Klony a tanci prostě moc dobře nechutnají.
Bude tě Briar bavit? Její riskantní sada se ti může líbit, pokud hraješ za specialisty na výpady, jako je Vi, Diana či Camille. Také umí skvěle přežít, takže pokud tě baví šampioni s výrazným léčením jako Warwick, Aatrox či Vladimir, určitě jí zkus. Jsi nervózní? Jde o ten pranýř? Klidně ho sundám. Fajn, míň řečí, víc jídla. Pochutnej si z Briar, ovládnutým hladem na odkazech níže.